Pane Zadinou, vy jste na rozhovor přišel už jednou, ale říkal jste radši se půjdu ještě chvilku uklidnit. Na kolik procent se to podařilo? Jo, jsem se sklidnil. No. Emotivní hrozně zápas, hrozně těžký pro nás zápas, ale jsme hrozně šťastní, jsme to také otočili a jsme ten zápas dotáhli do vítězního konce. Když pominu vítězný gól, který z těch momentů byl pro vás nejvýraznější? Byla to třeba ta coaches challenge? Tak tam jsme prostě se shodli, že si tu coaches challenge svém prostě a my jsme to viděli jinak, oni to viděli jinak a to se stává, no je to těžký, samozřejmě jsme viděli, když nám to neuznají, takže půjdeme do oslabení, ale vysili jsme to a pak kluci to skvěle sehráli, to oslabení a super, že jsme nedostali gól na 3-1. Na co jste si vlastně tu coaches challenge brali? No tam jsme viděli, že prostě Ráďu tam natlačili do toho do brány podle mě a golman ho tam držel v brankovišti, ale bohužel. Velkým tématem byla dnes a určitě ještě bude disciplína. Dvě třetiny celkem v pořádku, v té třetí se to zbláznilo. Blížilo se to k tomu, protože ty dvě třetiny to nevypadalo? No tak samozřejmě to nese nějak ten výsledek průběh té hry a samozřejmě někdo nechce dát kůži zadarmo a já si myslím, že potom to mělo prostě náboj, bylo to derby a prostě to k tomu prostě patří. Co přesilovky dnes, jak jste byl spokojen? Tak ne, asi jsem nebyl spokojený, jsme přesilovku nedali, měli jsme jich dost. Bohužel jsme neproměnili, nepomohli jsme jim, ale pomohli jsme svým jinýma věcma a dotáhli jsme to do vítězného konce. Prověřilo vás to utkání i z hlediska třeba zvládání emocí toho, jak ty hráče správně naladit, jak s tím týmem pracovat v takových momentech? Tak určitě je to, říkám, těžký zápas, hradcem, emotivní zápas. Hráči samozřejmě podlehnou někdy nějakým těm situacím, ale potřeba je sklidnit, aby se soustředili na hru a co se nám podařilo a taky jsme ten zápas otočili. Děkuji. Prosím.